Snad každý z nás má někde nějaké mateřské znaménko. Málo kdo má ale takové, jako dnes pětiletá René Svrčková. Celý ten náš pocit byl takový, že před sebou máme naprosto nezvládnutelné dítě a že největší problém bude v tom ji nějakým způsobem sklidnit, přesvědčit pro spolupráci. Teprve když udělá ten první výsledek na tom čele, tak nějak začalo docházet, že vlastně chceme pomoct. Olomoučtí lékaři ale problém vyřešili jinak než je běžné. Namísto kožního štěpu nebo seškrábání vypěstovali novou kůži přímo René na tváři. A to pomocí nafouknutých balónků pod zdravou kůží. Ta se nafoukne a zvětší svou plochu. Lékaři pak znamenko vyřízli a místo chybějící tkáně natáhli na obličej tu, která se na čele, nose a krku díky expandérům zvětšila. Kůže, která je tak na nose, původně byla tady. A kůže, která je tady, původně byla tady. A kůže, která je tady teď, tak byla tady. Svrčkovi jsou ze Žiliny a tamní zdravotníci jim nabídli jen operaci kožním štěpem, a to až v 15 letech. To rodiče odmítli a začali hledat alternativy. Moravská varianta je ale stála okolo 300 tisíc korun. Paní Svrčková pro svou dceru uspořádala sbírku, na kterou přispěli lidé z celého Slovenska. Ukázalo se tak, že není jen obětavou matkou, ale i schopnou manažerkou. Ale pre poistenie to bolo záväzné. Áno, je to možné na Slovensku, tak prečo idete do Čiech? Ale čo to obnáša ďalej, to ich už nezaujímalo. Ale ako to už sme neriešili, pretože ja sa nebudem handrkovať s poisťovňami. Ja som radšej tie peniazky robila formou tej zbierky a som ich vyzbierala a sme tam, kde sme. René má před sebou ještě operaci víčka a obočí, ta se však odehraje až za 5 let. Už teď si ale malá pacientka může užívat relativně normálního předškoláckého života. Zdeněk Strandl, aktuálně.cz, Olomouc.